Tak si zdravím všechny, vidíte do dalšího dílu 60 vteřin neboli 60 seconds a nemáme moc času. Můj bože, co mám dělat? Já si srandu, mám to celé pod kontrolou. Mimochodem, díky moc za všechny lajky, to zdali u mé epizody. Dneska se pokusíme už konečně vyhrát. Já nevím, jak dlouho mě to bude trvat. Každopádně já nemám dneska času dost. Dobrá, ty mi, není čas ztrácet čas. Bereme mapu, bereme jídlo, bereme žrádlo. Dětem kompul, chci vzít svůj noťa sakra. Potřebuji něco, na čím budu hrát svoje oblíbené hry. A můj bože, Mary Jane, že jsi zase přibrala. Dělám si srandu. Bože, proboha, já vím, že ten vtip říkám pokaždé. Mary Jane, jsi hubená. Jo, všechno je v pohodě. Akorát nevím, co mám dělat. Žádná panika, já nevím, kam mám jít. Oh, boyscout, dobrá, potřebujeme teďka boyscouta. Já jsem točil intro a místo toho, abych dával pozor, kde jsou všechny věci, tak jsem se akorát díval na vás do kamery. To je skvělý. Ach jo, já jsem tak profesionální. Dobrý, žádná panika. Mám to celé pod kontrolou, cash. Dobrá, bereme harmoniku, protože ji potřebujeme. Já nemám vůbec žádný žrádlo. OK, tak jo, pojďme ještě si nějaký konzervy, protože oni lidi žerou jako banda vlků, jako nějaký hejno. Zámek. Ne, nemáme čas na zámek. Dobrý, hele, jdu radši dolů. Si ochránit svoji rodinu. Mimochodem zase budeme hrát za Dolores, protože mně přijde to trochu těžší, jelikož vždycky, jak říkám, jeden slot navíc. Tohle ženská síla. Alfa samice. Ona je žena domácnosti. Teda muž domácnosti. Co? Dneska je krásný den, že? Mary Jane, jak ses vyspala? Dobrý. Našli jsme ještě karty. Jednu polívku a jednu vodu, takže máme toho celkem dost. Mimochodem, četl jsem si všechny rady, co jste mi psali u minulé epizody a pokusím se i podle nich nějak tak dneska chovat. Tede, co pak se stalo, kamo, ty jsi zase neoholil? O můj bože, jak mám já se udržovat? Jak mám já udržovat svoji krásu, když ty se už ani uholit. Dneska ráno jsme se probudili a cítili jsme se celkem nepříjemně, jelikož nás něco sleduje. Všimli jsme si nějaký pohyb v stínech. Čas, abychom tomu ukázali, kdo je tady boss. Dobrá, já nevím, jestli tohle je dobrý nápad, akorát se trošku bojím, že když to nezastřelíme, tak nám to ještě zničí rádio. Jestli bude zničený rádio, tak já se zabiju. Jo, my ani rádio nemáme, tak to je skvělý. Dobrá, cokoliv, co to bylo, je to momentálně mrtvý. Možná jejich těch věcí víc, co se tady skrývá přes ty díry. Kde je voda, když ji teď potřebuje? Přestaňte tady kreslit tyhle obrázky, pro boha. Jste tady 3 dny a už začínáte panikařit. Tohle není vůbec zdravý. Tere, kámo, ty jdeš dneska na Justina Biebera, co je to zase střih, sakra, oh, můj bože. Fakt celá moje rodina. Podívejte, co Mary Jane, jo, co je to za helmu, sakra. Jsem tě nejspíš stříhala já, že? Jako já chodím ke kadeřnici, já nevím, jestli to nevšimnout, jo. Dneska mám i manikuru to dělanou. Měl být někdo ven? Jo, vy chcete kávu. Což mě připomíná, že mám taky teďka celkem chuť na kávu, nevím proč. Mám fakt s tím problém. Teď minulý rok, kdy jsem ještě bydlel s bedrníkem, jsme si koupili strašně velký kávovar, který mimochodem teď on má u sebe. Vždycky jsme se přeháněli, kdo vypije víc kávu. Já nevím proč, ne, fakt lidi nepíte kávu, OK. Jestli jste schopni mít energii bez kávy, tak je to skvělý. Kofein není zdravý. A někdo klepe. To je vždycky strašně divný, protože mám pocit, že to děje venku. Dobrá, Mary Jane, kde je ta Mary Jane, by mohla dostat trochu konzerv. Ježíš, Mary Jane, prosím tě, se štíhla. Jo, to je jedno, co svět říká. Dobrá, žádný gamble dneska dávat nebudeme. Dobrá, jediný problém, co máme, že nemáme to rádio. To mě fakt frustruje, že jsme to nesebrali. Máme úplně všechno kromě rádia. Dobře, nemáme ani zámek, to je taky možná trochu problém. Dobrá, nějaký malý kufřík, asi nejspíš od sousedů. Budeme se podívat dovnitř, ne, protože tam bude nejspíš nějaký jed. Oni se snaží nás otrávit sousedí. O ne, fuj, pavouci! A jsou obří! Víte co? Necháme ty pavouky na pokoji. Protože já, jestli se nemýlím, tak pavouček, když udělá ham na Mary Jane, tak se stane z Mary Jane krásná. Něžná dáma. Dobrá, takže stále máme ty pavouky okolo nás. Jo, potřebujete všichni vodu, no tam máte smůlu, ještě není 10. den, takže nikam nepůjdeme. Dobrá, to je super, že ty pavouky tady máme. Já fakt pevně doufám, že jeden ten pavouk se zakousne. Musíme se o ně starat, jo, teďka. A neproblém, jakmile máte tu kočku Šarikov, tak ona potom ty pavoučky zabije naše byláčky. Dobrá, a měli bychom asi nejspíš si dát všichni sprchu, to je pravda, protože když se nedáme sprchu, tak onemocníme a to nechceme. Někdo zvoní. Dobrá, prosím vás. Oh, maska to přežila. O můj bože, to jsem nečekal. Vy jste se umyli přes masku, to nevím, jak se teda stalo, nechci to ani vidět, ani představit, no OK. Dobrá, nepůjdeme ven, zůstaneme vevnitř. Dokud není nějaký 15. den, tak bychom neměli chodit ven. Vy se to teda pamatuje. O, někdo klepe. Máme hodně jídla, máme všechno, já nechci nikam chodit, já jsem tady happy. Dobrá, ne, nebudeme s nikým obchodovat. Jo, máme dost zásob. Již zase někdo klepe. O můj bože. Ne. Tohle je přesně ta grupa těch banditů, kterým jsem minule otevřel, oni vykradli celý bunkr. Ty nepustíme dovnitř. Dobrá, 14. den, to znamená, že nic nebudeme dělat. Ježíš, další gamble. Aha, no tak to ne. Dobrá, 15. den, to je super. Ježíš, ta radiace furt. Dobrá, jakože 15. den, tak musíme všechny nakrmit. What the fuck? Počkat, co se stane, když sežereme houby? Teď my jsme nechali růst malou sadu hub z nějaký zdi. Teďka už jsou dostatečně velký na to, aby jsme mohli sežrat. Dobrá, já si myslím, že to není úplně nejlepší nápad, aby jsme sežrali ty houby. Takže půjdeme pokračovat bezpečně dál. Podle mě u těch hub to bude pade na pade, jo. Buď budou dobrý nebo špatný. Máte zase hlad. Bože. Co vám tady sakra stalo? Dobrá, možná se připravíme na expedici, protože máme plynovou masku a už je 15. den. A já bych rád sehnal to rádio, protože bez rádia podle mě se nám nepovede vůbec nic. No ne, tedy kámo, ty jsi fakt jako, ty jsi pěkně zarostl, jo. Je nechutný. Dobrá, jelikož je 17. den, nikdo nedostane na jídlo, ale pošleme Timmyho ven a dáme mu plynovou masku s tím, že mu tady označíme ještě na mapě obchodák. Tady tohle, to je obchodák. Aspoň teda doufám. Tak jo, s bohem, Timmy.
Budeš tam chybět. Oh, konečně pryč. O oh, ne, oni chcou se spetovat zase. Ne, lékárničku na fetování nebudete používat, sakra. Lékárnička je pro výjimečné případy. Jestli budete umírat na zemi, tak možná v ten moment je šance, že dostanete odhlasováno na lékárničku, jo. Ale do té doby ne. Mně jedno, že jste zmagořili. Jo. Mary Jane, můžeš se klidně stát slepicí, jestli chceš. Jo, je to volný svět, ale lékárničku nedostaneš. O, oh, někdo je zpátky. A ty mi, vítaj, vítaj. Tak co jsi nám nabral pěkného? Doufám, že nějaké jídlo. Tak jo, máme tady nějaký flašky. Tak jo, necháme se překvapit. Jo, takže plynová maska přežila, dvě vody přežily a to je bohužel všechno. Každopádně mi má hlad, takže nejspíš se zaslouží něco na jídlo, ale ven nepůjdeme. Takže budeme pokračovat teďka dál. 22. Ježišmarja, oni nám žení zmagořili. Ale možná měli se spetovat, že ne, to je špatný nápad. Tak jo, nikdo nemůže jít ven. Ne, nebudeme pouštět kočku dovnitř tentokrát. Zkusíme to zahrát trochu jinak. Jak můžu všechny zmag. Proboha, co máte s těma slepicama? Takže bohužel zase nemáme ale rádio, takže musíme pokračovat dál. Že bych mu měl dát baterku. Myslíte, že je špatný nápad? O ne! Ty mi se ranil, takže budeme muset použít lékárničku. Tak fajn, no. Tak použijeme lékárničku. Jako ano, zase nechceme, aby byl nemocný, protože to jako stejně bychom to museli použít. Použijeme další zásoby. Připravíme se na expedici. Budeme doufat, že do té doby se někdo z nich dá dokupy, protože potřebujeme teďka další expedici. Potřebujeme lékárničku, potřebujeme jídlo. Je toho hodně, co potřebujeme. Jako nemůžeme. Wow, ježišek teďka. Takhle stojí s těma rukama. Dobrá, takže ale mám pocit, že nikdo není ready úplně. Trošku se bojím. Mohl být někdo ven. Mohu. Paní Dolores může jít ven. Dobrá, musím jít mimochodem, vy jste mě říkali, že tohle nemá efekt. Jestli vyloženě tu mapu nedostane. Takže já jí tentokrát dám tu mapu. Vezme si ji sebou, snad tu mapu nezničí. Já teda přemýšlím, na co bychom jinak tu mapu využili. A jo, hodně štěstí. Dobrá, pojďme si promluvit s Timem. To bude možná nejlepší, protože on tam celou dobu jenom sedí v rohu, nemluví, je ve depkách. Deranged. Ježišmarja, Mary Jane. Ty vypadáš fakt zajímavě. A ne, kdo si dal tu polívku? To, co dneska Mary Jane udělala, byl šok pro nás, pro všechny. Momenty se nikdo okolo ní nedíval, tak začala se válet po zemi a začala se hrabat v našich zásobách. Vůbec nic ani nesežrala, prostě otevřela plechovku a vylila ji do záchodu, nebo do odpadu. A teďka říká, že si nic nepamatuje, místo toho furt jenom čmucha a sněje se a čumí do blba. A celá situace je celkem divná. Máš pravdu, je celkem divná. Mary Jane, já si myslím, že bys potřeboval na čerstvý vzduch, co teda to? Já si myslím, že potřebuješ na čerstvý vzduch, co teda to, Mary Jane? Můj bože. Ona je fakt úplně mimo. Ale úplně mimo, ona se tam fakt zmagořila. Ne. Dobra, pojďme použít scout knížku, aby jsme získali nějaký informace. Že prej tam na mě doposlal Morzeový kód. O ne! Nějaká banda banditů prohledala zbytek baráku a slyšeli jsme jí, že chytli nějakou ženskou, která sedí s Dolores a trochu se bojíme, že jí nevrátí zpátky. WTF? No tak to je hodně, jako, to je pěkně v čudu. No tak to je super, no, tak jsem připravený na další výpravu, ale já mám pocit, že bych je neměl možná pouštět ven, když jsou zmagořelí, že? O ne, to se mě nemůže stát. Dobrý, no, hele, každopádně běž ven, použij tady baterku, hodně štěstí. Nechci zachránit Dolores, to by bylo skvělý. Možná ji časem pustí, to nevíme. Oba jsou unavení. Ale. Dobrá, takže dneska ty mi připravil malou zprávu, kterou budeme broadcastovat ven. OK, harmonikou velice zajímavé. Vypadá to vrvo takhle trochu jako zničení, nevím proč. Je extrémně mrzí, že máte řízení, ale teďka nedostanete napít. Dobrá, zkusíme otevřít. Někdo na nás teďka prej klepe. Nevím, jestli to teda dobrá zpráva nebo špatná zpráva. Jestli zase nás vyhrabujou. Ne, dobrý, takže jenom otevřeli dveře a nic se nestalo. Ty měl pravdu. Takže ten signál, který on poslal svým kamarádům ze scoutu, tak nám teda přišli přinést jednu vodu, no, to je skvělý. Akorát teda nevím, jestli je to úplně nejlepší. Ring ring. Dobrá, a ty mi běž ven. Jo, běž vyřešit ten signál, když tak se nevracej. Nemáme dost jídla pro oba. O, nikdo nás klepe. Dobrá, takže z toho telefonu nakonec nic neodpověděli. Počkej, what? Mě to zase nabízí expedici, jak to? No, to je skvělý, no. To znamená, že asi teďka nám... Ach jo. Připravíme další expedici. Připravíme asi další expedici. Dobrá, takže tady byl nějaký týpek v modrým jumpsuitu a říkal, že chce vodní čip. Dobrá, tak mu nabídneme vodní čip. Uvidíme, co z toho vypadne. Máme fakt strašně málo jídla. Dobrá, ty mi vem si ven masku a hodně štěstí. Já nevím, jestli bych ji měl posílat teďka ven, ale já úplně všechny pošlu ven prostě, aby umřeli. Já jsem fakt hrozný člověk. Ne, ale jako reálně, co mám dělat? Já potřebuju koupit čas. Já potřebuju koupit čas, protože nemáme úplně moc jídla. Jsem větší zásoby. Víte co? Příští epizodu zkusíme dámskou jízdu. OK. Jenom chytnu Dolores a zbytek. Někdo zasklepe. Dobře, 40. den. On obecně po 30. dnu je dobrý prej klepat, protože by nám to mohlo teoreticky pomoct. Dobrá, takže někdo je zase hodně seriózní a klepe nám na dveře, tak schválně, co se stane, já jsem fakt zvědav. Protože, konec! O ne, oni nás...
Nic nás zabili. Já jsem nežral, že? Já jsem takový kok. Teda pardon. Tak jo, tentokrát zkusíme dámskou jízdu, takže chytneme jenom Mary Jane a nikoho jinýho nevezmeme, jo. Všechny ty špinavý chlapy necháme doma. Fuj, jenom ty a já, Dolores. Jenom ty a já. Dobra, mám boj scouta. Tady něco málo jsem zvládl pobrat. Je hrozný, to je vždycky bude boj o čas. 6 za vteřině je strašně krátká doba. Tak schválně, co máme všechno. Já se trošku bojím, že rádio jsem fakt nenašel. Jo, máme ho. Wow, my toho máme fakt hodně. Tohle je plný paket. Dobra, takže jsme akorát našli rádio, našli jsme, máme fakt štěstí, našli jsme karty a i checkery. Dobrý no. Tak jo, Mary Jane, dámská jízda. Jsi ready, protože tady budu jen ty a já. Žádný špinavý chlap nás nebude otravovat. Dobra, pátý den. Nezapomeňme na to, že musíme krmit, jo, a dávat jim i vodu. Že bez toho nepřežijou. Zase nám tady vyrostly houby, ach jo. Oh, našli jsme psa, našli jsme psa. Dobrá, tak jo, pejska snažíme se samozřejmě sehnat, sebrat s nám, za náma, zpátky dom. Jak to, že jsi zase nemocná? Jsi tak strašně divná. Dobrá, zkusím ještě něco získat z rádia, možná venku je krásný čas, jo. Já nevím, měl bych posílat vůbec jako Mary Jane ven? Aha, tak jo. Já si myslím, že můžeme teoreticky poslat teďka ven. Že ona je v dobrý kondici, je v perfektní kondici a venku už není žádná radiace, takže když ji pošleme ven s mapou, tak si myslím, že by to bylo celkem dobrý pro nás. Tak to vyzkoušíme, mají mapu. Vím, že Mary Jane bys neměli moc posílat ven, ale Dolores nemůžu poslat ven, protože to je jediný dospělej. A dítě nemůže samo zůstat v bunkru. Dobrý, hodně štěstí. O ne, sakra, zlika odklikl. Já jsem chtěl dát pejskovi nějaký jídlo. Když mu dáme teďka jídlo, tak on se bude potom za náma vracet, nebo se o nás starat. WTF, už 16. dnu, takže je přepadení bunkru. A máme se bránit. Jakým způsobem se můžeme bránit? Tak jo, použiju pušku. Doufám, že je tam odlákám, protože absolutně nevím, co bych jiného čeho dělal. OK, tak asi jsem to dal. O ne, rypuška. Dobra, párkrát jsme vystřelili. A oni se vrátili. A zdrhali. Dobra, že 19. den jsem tady furt sama, jo. Když nám přišli nějací týpci a ptají se, jestli nemáme něco, co jim můžeme darovat. Kolik já mám žrádla? Jako žrádlo bych jim spíš měl dát, že? Tak okay, dám mi spíš jídlo. Vody mám teďka celkem málo, takže hodně štěstí. Oh. Konečně! No, už se zvrátila, tak jo, co jsi nám nabrala pěkného. Ok, takže jo, mapa je zpátky. A jedna polívka a dvě vody. Super, skvělá práce. Dobrá, tak si dejte. 20. den, podívej, jak to krásně vychází. Oh, díky bohu, Mary Jane, já jsem se už lakl, že se nebudeme vracet. Já už jsem se fakt bál, že zemřeš. Ani nevím proč. Jako já ti samozřejmě věřím, jo, ale. Dobrá, zůstaneme tady, nebudeme nikam spěchat. Je super, Mary Jane je úplně krásně, hladká pleť, jo. Krátce Dolores, já nevím, proč se stěžuje. Chceme jí dát vodu. OK, vody máme hodně, nádej si vodu. Wow, počkat, co? Mary Jane je zase ready. Ready zase jít na scavenging, OK. Dobře, ale jako jestli půjde zase ven, tak já jí dám ještě polívku trochu dřív. Ať tam zvětšíme trochu šanci. Potřeba, aby ona se dala dokupy. Jo, já vím, že se žere 30 plechovek, ale. Já zas... Oh, what? Cože? Dobrý, vypadá, že je v pohodě, nebojte. Ona bude v pohodě. Ona bude v pohodě. 25. den, potřebujeme se dostat přes 30. den. Potom už je podstatně větší šance, že se ní může něco dít. A zase někdo klepe, ale není 30. den. Dobrá, radši dáme ne. Nebudeme to riskovat teďka. My nikam nespěcháme. Jo, je krásný den. A Mary Jane, vítaj. Tak co si tady nabrala? O, já už to vím. 4 polívky. Cože? A ještě kufřík. A ještě zámek, ježiš, Mary Jane, já tě miluju. Já tě miluju. Víš co? Běž, hned se napapkej. Běž, dej si jednu polívku, celou plechovku sežer sama. Úplně celý zlouskej. Ne, nebudeme procházet barák. Ne. Nemůžeme teďka nic riskovat. Promiň, Mary Jane. Já chápu, že jsi byla hodná, jo, a všechno, ale ne. Dobrý, tak jo, je 30. den, takže musíme rychle je nakrmit. Jo, telefon zase zvoní. Lidi, tam skoro nikdy se mi nestalo, že z toho telefonu bylo něco dobrýho, takže to nebudeme, na to se vykašleme. Mary Jane má furt hlad. Mary Jane, ty jsi teďka sežrala dvě plechovky. O ne, Mary Jane byla raněná na minulý expedici. OK, my každopádně máme sekiru, takže ji teďka použijeme a jí to magicky vyléčí. Dobrý, jste obě dvě unavení, jo. O ne. Tak jo, přichází sem grupa. Já nevím, já bych chtěl ten zámek šetřit na později. A vidím, že tady ještě. Ach, dáme ten zámek. Dáme proč toto zámek, protože já nevím, co udělá ten jed. A my jsme teoreticky mohli použít. Tak doufám, že teďka nic nestalo. OK, zámek se nejspíš zničil. Jo. Říkali jsme, že ten zámek zastaví, ale nakonec je díky bohu zastavil. Co znamená, že máme teďka dost pěknou situaci. Uf, chceme to otevírat teďka? Asi jo, že? No a ne, tohle jsou ti, kteří kradou od bohatých a dávají chudým. Ne, my jsme teďka bohatí. My jsme teďka na 100% bohatí. Tady nehrozí. Ani chvilku jim nebudu otevírat. Jsme teďka hodně bohatí. Dobrý no, tak dejte si své plechovky, sakra, buďte trochu pozitivní, ne? O ne, teďka dělám zase něco špatného. Lidi, já jsem ještě teďka šel naštívit domov důchodců. Lidi, já se fakt snažím přežít, OK? A já vím, že tohle... Ne, ta ruka! To je hrozný! 4 polívky! To jsem potřeboval. Mě, když jsem z toho zmagořila. To je skvělý, no. Dobrý, důležitý je, že máme další 4 polívky. Jo, ty, ale ty nám to fakt pomohlo. Já vím, že byste řeknete, že ne. Ale my píš mimo. To je takový to, když máte 20 plechovek, jo, a teďka my umíráme hlady. Musíme jít na dobu v důchodců. Já jsem monstrum. Máme teďka pořádný zásoby a teďka máme záruku. Vidíte, teďka někdo přijde. Já nevím, chceme tu kočku. OK.
My zkoušíme tu kočku, vezmeme si ji za sebou. Je tady zablátěný jezírko, kusíček od nách, ale mohlo bychom teoreticky něco vylovit přes ten kufřík. Zkusíme to. Já nevím, ale jako proč bych to dělal. Uvidíme. Doufám, modlím se, že se nic špatného nestane. Aha, dobrý, ztratili jsme kufr, získali jsme jednu. Dobrá, to já beru. Kdo sežral polívku? Ne, to je jedno, hele, klidně sežerte polívku. Oni zase tady mezou na sebe naštvaní, že sežrali navzájem polívku, ale tím, těch polívek máme až, takže. Jo. Tady, že nic se cítí, tak. Zkusíme, připravíme expedici. Ale. Tak jo, uděláme coordinates, co, musíme na mapě vyčrtnout, kde máme být zachráněni. Takže to jsme teďka přesně udělali. OK, já nevím, jestli bychom měli posílat Mary Jane ven, ale my nemáme dost vod. Kolik je to, kolik dní přežijeme. Jako reálně, kdyby nepřežila, tak jako ono se nic moc nestane, což bylo hrozný. Já se tak omlouvám, že jsem tady tohle řekl. Ale my potřebujeme teďka, aby jsme prostě něco. Jo, budeme doufat. Já si myslím, že ona byla úplně v pohodě. Kočičku se necháme u sebe, nebudeme ji odezdávat. Měli bychom nechat Šerikova hrát si s čakrama, ona si furt hraje s těma. Jo, klidně ji necháme. Zase na druhou stranu, proč? Oh. OK, takže dělá tady bordel s tím. Jo, ona to nevadí ničemu. Hra ještě jeden den a teďka ji musíme nakrmit a dát jí napít. Budeme dělat stejnou chybu jako minule. No, ne, nebudeme vylízat teďka ven. Tady prej mě někdo nechal nějakou zakódovanou zprávu. Ale jak říkám, já nechci teďka nic jako moc riskovat. Máme už 46. den, že budeme čekat jenom na záchranu. Ale, podívejte se, kdo se vrátil. Jo, jaká Karolina se vrátila, tak co znašla? Jednu plechovku! Mary Jane, na co tě tady mám? Můžu mě to vysvětlit? Tak běžte se najíst obě, no. Musíme se kontaktovat zase s těma agentama. Protože podle mě ti agenti teďka máme dost polívek na to, abychom je uplatili. Nabízí zámek za... Jo, to bereme, určitě. Protože zámek budeme potřebovat. Jo, já bych rád... Sakrát, kdybych ten kufr nestratil, tak bych měl další medkit, který teďka bohužel nemáme. Dobrá, máme ještě jeden den předtím, než budou obě dvě dehydrovaný, ještě jeden nemůžou přežít. Dobrá, a tady tohle města říkali, že prej jsou celkem v pohodě a že bychom jim měli pomáhat. To jsou ti dva zmagoření muži, kteří přesírali, že jsou koně. Jo, oni nám pomohli. Aha, lol, oni nám pak pomohli. Tak to je super. Dobrá, tak jo, oba dva nakrmíme, obou dáme jídlo a i pití. Další radio broadcast. Jdem do toho, potřebujeme se zachránit. Takže půjdeme teďka ven a uvidíme zase někdo. Ježišmarja, to je úplně akce teďka, že? Jedna akce za druhou. OK, tak jo, dáme jim vodu. Ne, dáme jim vodu, máme jenom tři vody, tohle jsou nějací doktoři, ale my bohužel, kdybyste se chtěli konzervu, žrádla, tak já jsem v klidu. Tak jo, Mary Jane má být teďka prej v klidu, přičím, že ji zase pošlu ven. Potřebujeme ještě další vodu, jo, a musíme bohužel poslat zase Mary, jo, wow, co to bylo vůbec? Jo, teďka to je, co se stalo minule s těma agentama. Kdo by měl jít dneska ven, pošleme tady paní Mary Jane. Tak jo, pošlem jí, kam jim budeme poslat, jo, tady do obchodňáku zase jí pošlem. No víte co, pošlem jim někam jinam, časem. Možná to bude nějaká loterie, jo. Ale, tak jo, dostali jsme teďka nabídku, že přes Boy Scouta můžeme opravit pistoli, yes! Super, takže to jsme opravili. O ne, já nemám ani jednu věc, jo, mám tohle. Takže za karty nabízí poison, určitě bereme na 100%, my ty karty nepotřebujeme vůbec na nic. A přes ten poison můžeme nabrat lékárničku, o ne, co zase udělala? Dobrá, našel jsi něco důležitýho. Tak pojď Mary Jane, kamo, ty jsi nenašla vůbec 4 plechovky zase, kamo, my máme 12 plechovek. Mary Jane, uvědomuj si, jak je to úplně na nic. Vodu, víš, jak vypadá voda, nevíš co? Ach jo, jako já jsem samozřejmě rád, jo, Mary Jane, nebudu ti kecat, ale nemusíme mít každý den, jo. No, jakož Mary Jane teďka nemá vodu, nebo žízeň, tak ji nebudeme dávat vůbec nic. Aha, OK, jo, pošleme teďka Mary Jane ven, protože musíme se s tím VIP agentem nějakým domluvit. OK, takže jestli mu teďka dám nějaký jídlo nebo vodu, tak on nám řekne nějaký tajný věci od vlády. To jsem zvědav, co se z tohohle vypadne. Ale, o ne. Mary Jane, co se stalo? Já nevím, měli bychom jít za vládou. Jo, pošleme tam někoho. Na 100% tam pošleme někoho, asi tam pošleme zase Mary Jane, protože ona je raněná a já nevím, jako co jiného bych s ní teďka dělal. Dobrá, takže jsme nakonec dali ten meeting. A super, nabízí nám, to je super, ona nám nabízí lékárničku za jet. Což znamená, že teďka i na 100% dáme to lékárničku, teďka budeme mít lékárničku lidi, to je super, my se ani dovedeme, tak máme štěstí teďka. Čo, máme lékárničku, můžeme ji vyléčit. O, můj bože, super. Dobrý no, tak jdeme dál. Ježíš ne, co se teďka tady děje. O, holky, tohle mi nemůžete dělat. Šerikov si přitáhla nějakou kamarádku, jo. No tak to je super. O ne, je tady zase nějaká krysa. Dobrý, prostřelte ji, sundejte tu krysu. Máme dvě kočky, ale nejsme schopni se zbavit krysy. Já miluju. 3 kočky! Jasný, jo! Jasný, pojď, máme 3 kočky doma, 3,
Já jsem tak strašně rád, že máme tolik koček doma. Dobrá, nepůjdeme asi teďka ven vůbec. Pošleme možná za chvilku Mary Jane na další expedici, protože absolutně nevím, co tady budeme dělat. Čtyři kočky! Čtyři kočky! Jo! Ne! No ráno, takže užírají mě další a další plechovky. Lidi, já mám dost velký zásoby, ale asi se ještě nebudeme připravovat na misi, ale můžeme teďka uplatit plechovkama ty agenty, což znamená, že asi můžeme za chvilku, jelikož jsme teďka uplatili plechovkama, tak snad nás zachrání. Já teda pevně doufám, protože teďka máme 1,7, tak tohle hodně v prdeli, nemáme žádný plechovky, proč jsem je tam dával. Lidi, můžete mi vysvětlit, co se teďka sakra děje? Konec? Jaký konec? Počkej, co? Ne! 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 Tak jo, co si tak dívám, tak tenhle konec už máme. Každopádně, jo, miliarda koček, sežrali nám všechny plechovky, pak se tam v deseti nastěhovali a pak jsme umřeli. Takže tohle je přesně důvod, proč neberete Šalikova domů. Takže já jsem nakonec to přežil nebo nepřežil? Hej, počkejte, že mě to psalo, že jsme nakonec museli s tam zdrnout pryč. Jakož tam těch koček bylo moc a začalo to být moc nebezpečný. OK, každopádně lidi, tohle nebude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli se vám to líbilo, nebo jestli byste dejme tomu chtěli v budoucnu vidět víc. Takže lajkujte, zvoňte hodně, odběr na tenhle kanál, budu se tam moc vážit, snad příště už se mě povede zase nějaký jiný konec. Dneska jsme těch konců, dali jsme jeden. Zajímavý konec. Jeden mám pocit, který jsem až tak moc minule neprozkoumal. Nastěhoval se nám do baráku 7 koček. OK, takže mám ještě jednou díky a budu se vynácit dalšího videa. Čau.